Ahoj, jmenuji se Mike a já vás vítám u vyhlášení výsledků těchto bojových pavouků, které vidíte na obrazovce a které vidíte i tady u mě v ruce. O tyto tento duo pack dneska budeme soutěžit. Kdo viděl video s Gulášem, tak viděl, že tam padla soutěžní otázka. Soutěžní otázka zněla tak, že tahle společnost Hexbug vyrábí ještě takovou jednu malou věcičku do domácnosti pro vaše mazlíčky a stejně tak se jmenuje jedna těžká desítková hvina. Odpověď byla Myš. Takže kdokoliv mi napsal správnou odpověď Myš na e-mail do 2000 1012. Tak se dneska dostává do slosování o tento duopek bojových tarantulí. Jenom na začátku, ještě než vyhlásíme výherce těchto bojových pavouků, tak bych jenom chtěl říct, že pár dní zpátky jsme dělali vyhlášení výherce o siluetu téhle T-70 a uh, myslím, že to vyhrál Josef Cicka, jestli se nemýlím. Stále se mi neozval, tudíž tohleto je, máme dneska 11.12. A pokud se mi dneska do půlnoci neozve, tak jeho, jeho, um, jeho výhra se anuluje a budeme znovu losovat o tu cenu k té T70 jedničce. Byly tam, myslím, že sluchátka a herní myš. Tak, uh, vrátíme se o to, o co nám tady v novém tom videu jde, a to je bojové tarantule. Přišlo mi 21 správných odpovědí, pardon, 24 správných odpovědí, přičem z poslední přišla 1953 včera, alias 10.12. Já jsem si znovu osedlal našeho hřebce generátor náhodných čísel a budeme doufat, že vylosuje nějakého šťastlivce z vašich řad. Tak vidíte, že máme od 1 do 24 počet čísel 1. Uh, jdem generovat tam tadadá, číslo 6. Jdeme se podívat, kdo je seřazen číslo 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Uh, vidíte, že správná odpověď tedy myš a uh, Miroslav Suske. Uh, já bych to nějak, nechtěl nějak poplést z uh, háčky, čárky, takže uh, Miloslave, uh, gratuluju, gratuluju, potřebu, abys mi napsal, abys mi napsal uh, na mail tvoji adresu, kam tohle to poslat, po případě, jestli přejdeš do Prahy nebo v Praze, tak můžeme o osobní setkání a předání. Uh, ještě jednou gratuluju k těm pavoukům, doufám, že si to užiješ, uh, nebo po případě, mm, po případě, Uh, někdo z tvýho okolí brácha, segra děti jestli máš a tak dále Dobrož, tak já si myslím, že tohleto vyhlášení uh, je u konce děkuji, že jste se zúčastnili, děkuji, že mě sledujete uh, přijdou další a další zajímavé věci takže určitě sledujte uh, jsem za všechno dát, pokud tohleto nějakým způsobem podpoříte lajkem, budu velice, velice vděčný uh, ještě jednou mějte se hezky a zatím čus